Dobrý den, vážení přátelé. Rád bych vás přivítal u dalších hovorů o ničem. A dneska budou opravdu speciální, protože vidíte, kde můj host sedí. On sedí na rozdíl od nás v přírodě. A tím hostem váženým je Iva Kabátová. My se s Ivou známe a neznáme. A potkali jsme se několikrát. A vždycky to bylo velmi inspirující, protože Iva je inspirující osoba, stále studující, stále nabízející, stále propojující se s přírodou. A já bych se vás, Ivo, rád zeptal na začátek na jednu věc. Proč jste se rozhodla přijmout mé pozvání do rozhovoru o ničem? No, tak... Dobrý den vlastně všem, kteří budou tento rozhovor poslouchat a teď odpověď na vaši otázku. Pane Rado, je to úplně jednoduchá odpověď, protože vždycky, když jsme se viděli nebo slyšeli, tak z našich rozhovorů nebo setkání vyplynulo něco hezkého, ať už to byl třeba hezký jako výrobek, produkt, nebo hezká energie, a tak se těším na dnešní hezké nic. Velice rád slyším. A když mluvíte o tom výrobku, vy moc dobře víte, že vy jste vlastně stále se mnou tady v pracovně, kde vznikla Industry 5.0, protože kromě jiného, zde já ukazuji téměř při každém rozhovoru jeden z vašich výrobků, který málo kdo uhádne, z čeho vlastně je vyroben. Prozradíte to tentokrát vy jakožto tvůrkyně? Tento výrobek je vyrobený vlastně z obalů na z obalů na potraviny. Čokolády, čipsy, sušenky, a to, že je stříbrný, tak to tvoří vlastně ta jeho vnitřní část. Já jsem si taky vzala pár věcí, protože jsem si říkala, že pravděpodobně o nich dneska budeme mluvit. Takže tady je vidět vlastně tady ty barevné části, tak to jsou vlastně vnějšky obalů, a ty stříbrné části, tak to je ten obal otočený na druhou stranu. Když se k tomu zeptám, protože my, když jsme se setkali, tak vy už jste tyhle výrobky vlastně dělal. To znamená, ta moje myšlenka, kterou já se snažím nést, to druhotné zužitkování věcí, tak vy už jste vlastně tím žila, už jste to vyráběla. Jak jste se k tomu dostala, Ivo? No, to je dobrá otázka, na kterou vlastně ani nemám úplně odpověď. Já jsem nad tím přemýšlela před tímto rozhovorem a já jsem to nevymyslela. Já jsem to nevymyslela. Mě vlastně vždycky jsem měla jako pocit, že že jako jsou materiály, nebo že i ten odpad je vlastně jako materiál. A když jsem se na něj začala dívat jako ne jako na odpad nebo přebytek, ale jako na materiál, tak vlastně jsem k těm věcem začala mít úplně jiný vztah. Ale nicméně to není úplně ten jako point, jak jsem se k tomu dostala. Já vlastně nevím. Já vlastně nevím, jak to přijde. Kdyby to se mnou bylo od jak živa, já nevím. Já fakt nevím. Vůbec nic se neděje, protože já jsem tuhle otázku dostal taky a dostal jsem ji mnohokrát. A já jsem odpovídal plus minus jako vy, já jsem se k tomu dostal přes ty továrny a podobně, ale představte si, a pak jsem se jednou přišel k sobě do pracovny, do své vlastní pracovny. A tam jsem měl tohle. Tohle je pouzdro na mojí flétnu, kterou jsem ušil ze zbytků kůže, když mi bylo asi 6 let. To je ale moc pěkná práce. Musel se sem doplnit tuhle červenou část, ona to není, tam už se mi to rozešívalo. Ale tomuhle pouzdru je zhruba 46 let. A já jsem vlastně už jako 6letý použil zbytek kůže,
abych zabalil něco, co mám rád. Takže já vlastně, není pravdou to, že jsem začal v roce 2010, ale já jsem začal už, když mi bylo 6 a 6 let. A to je přesně o tom, co jsem teď zmínila. Vlastně my to máme v sobě. My to máme v sobě, my to jenom nevyndáme, my to jenom vlastně nedokážeme uchopit do určitého okamžiku. A já nezapomenu, když jsem se za vámi zastavil po přednášce v Českých Budějovicích, když jsem se u vás zastavil v knihovně a vy jste měla na zdi, a to do teďka je prostě mě fascinuje, větívku a na ní v žárovce ze žárovky, která nefungovala, byl vlastně vázička. A v ní, jestli se nepletu, byla buď to kytička rostla, nebo něco takového. To bylo tak krásné na té bílé zdi, že do dneška mám ještě někde tu fotografii. Je, sukulenty, ono ne všem kytičkám se tam moc daří v těch žárovkách. Sukulent, ano, ano. Na hydroponicky, nebo hydroponicky jenom pěstovaný. A ještě já jsem tam měla relativně tmu, takže se tam tak jako celkově nedařilo kytičkám, ale byl to sukulent a je to s tou žárovkou, to je taková jako hezká vzpomínka, protože dneska už se žárovky dělají trošku jiným způsobem a žárovky už se takhle vypreparovat nedají, takže mám ještě poslední dvě zbylé žárovky, které jsou vlastně takovou jako vzpomínkou na dobu, kdy se ještě takhle žárovka dala zpracovat. Já bych jenom upozornil všechny, kdybyste náhodou chtěli radu, co se starou žárovkou, nebo byste nevěděli, a co s ní, a chtěli ji vyhodit, nevyhazujte ji. Já si myslím, že kdybyste ji zaslali, i vy, ale nesmíte ji zahltit kamionem plným žárovek, tak se spojte s Ivou. V součástí a detailů tohoto rozhovoru bude určitě kontakt. A Iva totiž ty věci, které ona sama našla v sobě, tak ona je předává dál, ona je dokáže učit. Ona vlastně dělá kurzy. Umí vás naučit to, co umí sama. A protože to dělá rukama, tak ty výsledky, které jsou, si na ně můžete sáhnout. A když se vrátím úplně k tomu názvu těch rozhovorů o ničem. Ivo, co je pro vás nic? Co je pro mě nic? Co si představíte pod tím, když řekneme nic nebo o ničem, co si pod tím představíte? No, nic je pro mě prázdný prostor. Prázdný prostor je pro mě nic. A je to a pozitivní vjem? Určitě, nebo pozitivní. Určitě to dává svébytný klid. Protože já hodně píšu a pro mě je úplně krásná radost, když mám tu prázdnou stránku, dříve to byla papírová, dneska je digitální. A tam umístím to první písmeno, slovo. A tak dál vlastně. Tak je to pro mě vlastně začátek. Nic je vlastně začátek. Já si vzpomínám na slova, která jsou v knize, kterou všem doporučuji, Malířské rozpravy mnicha Okurky, což je vlastně kniha z 15. století, geniálně přeložená do češtiny. A tam je hned v první kapitole, je, že na začátku bylo nic, než přišla první čára. To je přesně ono. Jo, pro mě je to výzva. Takže teď nevím, jestli jsme náhodou nezamrzli trošku. Nemyslím v tom našem rozhovoru, ale v digitálním přenosu. A spadlo nám to, tak snad se nám to vrátí. V každém případě všem, co posloucháte, vidíte, že ten náš svět fyzický je velmi propojený se všemi. A my vlastně jsme jeho součástí. A to, co ten fyzický svět kolem nás, on nespadne.
spadat může to digitální spojení, které bohužel jsme závislí na někom nebo na něčem, na co si nemůžeme sáhnout, co nemůžeme ovlivnit. Někdo drží to, ten vypínač. A nejsem to já, ani to nejste vy, ani to není Iva. Někdo. A já doufám, že se nám Iva, že se jí podaří vrátit a budeme moci pokračovat dál, protože by to byla velká škoda, kdyby to nešlo. Já zkusím Ivě napsat, ať to zkusí ještě jednou. Budeme pokračovat, protože čas běží, my nejsme schopni ho zastavit, ale jsme schopni ho smysluplně využít. A k té smysluplnosti patří i komunikace, ke smysluplnosti patří právě práce, patří k ní výsledky té práce a věřte mi, že je mnohem zajímavější mít výsledky, na které si můžete sáhnout. Protože kdyby Iva mi před těmi lety namísto tohodle krásného výrobku dala Excelovou tabulku, tak už na ní dávno jsem zapomněl pravděpodobně. Stejně tak, kdybych si namísto toho svého pouzdra v době, která byla nedigitální, vyrobil, je zvláštní vlastně v té době. My jsme neměli, v té době vlastně neexistoval virtuální svět úplně. Na druhou stranu třeba rozhlasové hry, které jsme si vlastně nemohli nahrát, neměli bychom kazeťáky, které to dokázali, tak vlastně budili naši fantazii, stejně jako knihy, stejně jako obsah, který jsme měli kolem sebe. Jenže čím více digitálního světa je kolem nás, tím méně je toho fyzického, respektive tím méně tomu fyzickému dáváme ten svůj prostor. A to je velká škoda. Takže vypadá to, že Iva má nějaký větší problém a nedokáže se nám vrátit. Ale i o tom můžou být rozhovory o ničem. Mohou být o tom, že například ztratíme někoho nebo něco. A Iva se nám vrací zpět a my budeme moci pokračovat, protože tak to má být. Tak, Iva se připojuje na audio a už vás asi uslyším, už vás i vidím. Omlouvám, nevím, co se stalo špatně. Vůbec se neomlouvejte, aspoň jsme... Je mi to moc líto. Ivo, je to v pořádku, protože já jsem ten čas využil a pokračoval s tím, že jsem věřil, že se vrátíte. Takže je to v pořádku. Akorát já jsem o to přišla, já jsem na... Ono znovu to zlobí a já nevím, jestli mě teď je to lepší. Teď jsem vás ale zrovna neslyšel. Zkuste ještě jednou zopakovat. Jenže jsem naposled slyšela, že vás těší mít čistou stránku před sebou.
Tak. A ta čistá stránka mě... Jenom, aby jsme se napojili správně. A mě těší zaplňovat tím obsahem. A to je to, co si myslím, že těší i vás. Určitě. Je to, já myslím, že to je taková přirozenost člověka vůbec zaplňovat jako prázdný prostor. I když ten prázdný prostor je dostačující, je skvělý, je čistý, krásný, ale je to lidská přirozenost do něj vnášet, ať je to stránka, ať je to místnost, ať je to cokoliv, tak prostě nějak ho vyplňovat, předělávat. A proč si myslíte, že my jsme to předělávání vlastně, často jsme ho zaměnili za ten konzum? Za to, my ho vlastně nenaplňujeme, my ho přeplňujeme. Až se nám vlastně redukuje to naše místo tím, jak ty věci kolem nás rostou, tak my vlastně máme sami stále méně toho svého prostoru. No, já si myslím, že ta věc je ta, že ta věc je to, že vlastně, když je vlastně jako rodič, takže chce to nejlepší pro svoje dítě. A to, co pro něj vlastně pro toho rodiče byla jako nějaká vzácnost svým způsobem, tak si strašně přeje, aby pro to jeho dítě už byl jako standard. A tím pádem vlastně takhle jako, myslím si, že něco takového je v člověku, tak taky jako nějaká jeho vlastní přirozenost, jako zaplňování prostoru, tak to, co to, co má, i když je to dostatek, tak přijímat jako standard a chtít víc. Až ho to vlastně dovede do takový jako pasti, do který si myslím, že jsme se dostali dnes, protože máme toho spoustu, že nebo aspoň, nebo teda jakoby určitá část světa, určitě nemluvím o celém světě, ale máme najednou, máme možnosti pořídit si věci, máme možnosti pořídit si informace takový, jako v minulosti vůbec nebyly možný a všechno je vlastně jako strašně jednoduchý, je to strašně jako dostupný a člověk se nepozastavuje nad tím, že to jak nebo na, nepozastavuje se nad tím, jak je to vlastně možný a že ten jeho blahobyt takže vytváří někde nějaký jako nedostatek. Tak a proto si myslím, že vlastně jsme v takovýhle jako pasti zahlcený věcma, který vůbec jako nepotřebujeme a že je to taky naše nějaká jako přirozená, neskrocená součást takhle jako fungovat. Protože z toho, co říkáte vlastně, tak my si necháváme těmi věcmi a těmi informacemi zakrývat ten zrak. A my vlastně přestáváme vidět ten zbytek té reality. To je, jak jste zmínila, že vlastně to, že máme my nadbytek, může znamenat, že někde je nedostatek. To je určitě správně to, co říkáte, protože jakmile jednou ten zrak zakryjeme, tak opravdu to omezení je tam hodně velké. Mě by zajímala jedna věc. Já vím, že když my jsme se potkali po několikáté, tak jsem byl u vás dokonce a vy jste bydleli v relativně malém bytě, vlastně v jakési výškové zástavbě uprostřed města. Teď sedíte uprostřed přírody.
místě, které je úplně jiné. A když jsem s vámi po těch letech hovořil, tak to bylo jak prostě rozkvetlá krajina, jak jste mluvila o svých zvířatech, o všem, co máte kolem sebe nyní. Jaký byl ten přechod? Byla to pro vás ztráta přejít z toho města do něčeho, do lůna přírody, když to tak řeknu, nebo naopak to bylo to ten impuls k tomu, konečně jsem tam, kde bych měla být? Byla to, když jsem měla odejít vlastně z města na vesnici, nežiju úplně na samotě, žiju normálně ve vesnici, tak pro mě to byla obrovská, obrovská radost, protože já už si ani nedovedu představit, že bych se vrátila zpátky do města, zavřela bych se do bytu, byla bych bez možnosti pobytu na zahradě, bez možnosti nořit ruce do hlíny a pracovat s rostlinami. Takže je to pro mě radost být tady a ten přechod byl. Byl vlastně taky jako velkou radostí. Samozřejmě je to tak, že je to něco za něco, být ve městě má svoje plus a svoje mínus, být na vsi má svoje plus i mínus, ale určitě bych jako nevyměnila. Zároveň vím, že já mám v tomhletom ohledu třeba obrovský štěstí, protože můžu být tady na tom místě a vím, že takovouhle možnost vlastně spoustu lidí jako nemá. A je nás opravdu, prostě lidí je tolik, že kdyby se všichni rozhodli, že budou žít na vsi, tak to taky jako není možný, ale zároveň ne pro všechny je všechno, takže věřím tomu, že jsou lidi, kteří by se na vesnici nikdy v životě neodstěhovali a jsou spokojení ve městě tak, jak jsou. Ale nicméně já jsem ráda, že mohu být tady. Je to radost. Je to radost, je to skvělé. A taky zároveň s tím si uvědomuji, jak to místo, kde člověk žije, tak ho vlastně jako utváří, protože v dnešní době už se nevěnuji tolik předěláváním vlastně odpadků na nějaké jiné věci, protože jsem mnohem víc zaměstnaná zahradou, jsem víc zaměstnaná zvířaty, ale to nevadí, to je vlastně jako vývoj, nebo samozřejmě tady člověk taky jako zpracoval, tady se to děje tak jako všechno přirozeně. Jo, že tady se to fakt ta veškerá recyklace a upcycling a downcycling, tak tady se to děje, tady se to prostě jako děje samo v tom krásném přírodním měřítku. A jak říkám, je to pravda, že člověka utváří prostředí, takže už se do přetváření odpadků tak často nepouštím, ale je to jenom proto, že mi tady vznikl nový prostor, kde se vlastně můžu jako realizovat. Ale nicméně jsou chvíle, kdy se k tomu moc ráda vracím. Já si totiž myslím, Ivo, že vy jste udělala ten další krok, o kterém mnozí zatím mluví, nebo někteří mluví. Vy totiž jste předtím, řekněme, byla, vy jste zpracovávala, jak jste správně říkala, odpadky nebo přebytky, abychom to říkali správně. Ale v tenhle okamžik jim předcházíte. A předcházíte jim vlastně tím, že jste uprostřed té přírody a stala jste se její součástí. Příroda neplýtvá. Příroda prostě neplýtvá. Ona nemůže plýtvat už z toho důvodu, že slovo odpad a plýtvání si vymyslel člověk, si nevymyslela příroda, stejně jako třeba čas. To je konstrukt,
z nějakého důvodu implementovaný do našich životů. Z mého pohledu ty důvody jsou důvody kontroly, ale vy jste úplně krásně udělala to, co by měli udělat vlastně všichni, protože samozřejmě máte pravdu v tom, že se nemůžeme všichni přestěhovat do přírody. Ta příroda, prostě těch lidí je hodně. Na druhou stranu my tu přírodu můžeme přinést k nám, jak jste mluvila o tom sukulentu vlastně, jak jste mluvila, máme, vy jste mluvila o hydroponii, akvaponii a podobné věci. My jsme vlastně schopni částečně si to přinést. Já tu mám střechu a na ní mám střešní zahrádku malou, ale otestovávám, jak se mi vlastně chovají rostliny v různých místech, různé rostliny a tak dále. A nechávám to divoce, o to větší legrace to potom je. Já tady taky spoustu věcí nechávám divoce. A jak říkáte, o to větší legrace to potom je, protože zjistíte, jak ona nás ta příroda vlastně moc nepotřebuje. Že ona se to tak, ona tady se tak jako děje všechno samo. A jak taky hezky říkáte, je vlastně jako obrovskou inspirací. Je to tak? Je to tak? A je pravda, tak jak jste hezky řekl, že když žije člověk mimo město, tak je trochu jednodušší předcházet vzniku odpadu, protože samozřejmě může si vypěstovat spoustu věcí, takže nemusí nakupovat, nemusí být, že jo, součástí těch velkopěstevních a logistických procesů, co se týče potravin. Už ani nemá tolik obalů, aby mohl vyrábět. Má kompost na organický odpad. Je to v tomhletom ohledu je to vlastně mnohem jednodušší, ale já jsem nicméně jsem i moc ráda za to, čemu jsem se věnovala, když jsem byla, nebo čemu jsem se věnovala víc než teď, když jsem žila ve městě, protože vlastně ty malé změny můžeme dělat z jakéhokoliv místa, kde jsme. A určitě máme to ve svých rukou, jak budeme přemýšlet, jak s čím naložíme, jestli budeme na přebytky koukat jako na materiál, nebo jestli radši si vyrobíme sami tašku z něčeho, co jsme si mysleli, že už nikdo nikdy nebude potřebovat. Nebo když si ji neumíme vyrobit, tak určitě někdo existuje, kdo ji vyrobit umí a my si ji o něj můžeme koupit. Takže právě, že si myslím, že tadyhle ty vlastně malinké změny může dělat každý sám sobě, pro sebe nebo pro svoje nejbližší okolí. A vůbec to není limitované vlastně místem. Měla jsem i v paneláku na balkoně, jsem měla vermikompostér. Skvěle fungoval, bylo to super. Takže ty kroky, které můžeme udělat, určitě můžeme dělat. A myslím si, že dneska už se mnohem víc věci, o kterých jsme se bavili před, já nevím, jak dlouho je to, co jsme se poznali třeba před 10 lety, takže ten svět je tomu i mnohem nakloněnější, lidi jsou mnohem vzdělanější, co dělat, jak dělat, tak já si myslím, že to je vlastně, beru to pozitivně, myslím si, že to je fajn a hlavně beru pozitivně to, že každý může ten svůj malej krůček udělat sám, i když vypadá jakoby zoufale smutně třeba v tom velikánském objemu celého světa, ale není to tak. Není to tak. Já s tím naprosto souhlasím, protože vždycky říkám a jenom vám řeknu, že máme 10 minut do konce, to znamená 30 minut už máme za sebou. Vždycky říkám studentům, že vlastně jejich budoucnost, nebo se ptám, kdo je zodpovědný za jejich budoucnost.
a někteří z nich a relativně hodně odpovídá jmény typu Elon Musk a prezident a tak dále. Já říkám, ne, je to jedna jediná osoba. Tu vy uvidíte, když si stoupnete před zrcadlo. Přesně to vlastně si musí uvědomit i s těmi krůčky, protože ani vy, ani já jsme nezačali s nějakými velkými kroky. My nemáme miliony na to, aby jsme si koupili obrovskou zahradu a tam začali. Ne. Ale máme svoji schopnost a vůli. Vůli ke změně. A co já jenom se snažím vždycky poukázat, je to, že když stojím s nějakou cedulí, na které je napsáno zlepšete moji budoucnost, tak je to špatně. A proč to tak je stále a dlouho už? Je proto, že těm lidem, kteří nemají zájem na tom zlepšení té budoucnosti pro všechny, jim vyhovuje, že my ruce zabavíme tím, že držíme nějakou ceduli. Nebo že se přilepíme někam. Ale protože my ty ruce nemůžeme použít k té změně. A to je to, co jste krásně teďko popsala. Protože dát, mně se strašně líbila ta věta, dát si ruce do hlíny. To je přece krásné. Je to krásné. Je to krásné. A nejen dát si ruce do hlíny, ale tvořit vlastně rukama cokoliv, i když taky, jak už dneska zaznělo, tak vím, že třeba ne všichni jsou úplně jako manuálně zruční, takže ne všichni můžou vyrábět v takovém měřítku, jak by si přáli, ale to nevadí. To nevadí. Já jsem v okamžiku, kdy jste řekla, že ne všichni jsou tak manuálně zruční, tak jsem měl zvedlou ruku, protože já k ním patřím. Já nejsem manuálně zruční člověk, přesto v mé pracovně vlastně nenajdete věc, kromě mojí židle, na které teď sedím, kterou bych nevyrobil vlastníma rukama, nebo někdo jiný nevyrobil svýma rukama. A to, že nejsou ty věci a perfektní, to je právě ta krása, to je ta, v angličtině říkáme, že vlastně the perfection of nature is in its imperfection, protože ta krása přírody není v tom, když si představíte, vidím za vámi včelí úly, když si představíte, že každá včela by byla stejná, chovala by se úplně stejně, všechny kytky kolem vás by byly naprosto shodné, rostly by ve stejnou dobu, tak to by pro přírodu byl začátek konce, respektive ten konec by byl velice rychlý, protože příroda tu svoji sílu, a je tu o nějaký ten pátek déle než my, příroda ji postavila na tom, že žádné dvě věci nejsou stejné. Ani dvě buňky v našem těle nejsou stejné. A kdyby všechny, co je to za vámi za strom? Je to nějaký ovocný strom? Tady tamhle je ořechák a tady ještě za mnou je třešeň. Jo, takže si představte, kdyby... To je ořechák. Jo, kdyby ta třešeň a ten ořechák, kdyby všechny třešně a ořechy dozrály v jeden den, všechny, tak spoustu z toho bychom nedokázali spotřebovat. Ale ta příroda to má zařízeno tak, že dozrají teď a pak dozrají zítra a pak dozrají zase a něco spadne, tak to s ním broučci nebo a tak dále. Ona to má strašně chytře zařízeno. My jsme se vlastně rozdělili do těch sil, do těch kokonů, dalo by se říci, ve kterých se nás snaží někdo udržet, proto abychom jenom se s tou přírodou nedokázali spojit, ale já prostě, když jste mi včera řekla, že byste chtěla zkusit být v přírodě, já jsem měl takovou radost z toho rozhovoru, tak jsem se těšil, že jsem nemohl dospat. Místo ve 4 jsem stál ve 3 dneska, takže o to bylo krásnější. A teď naprosto to plníte, jak jste říkala, normálně vám tam ty včely více bzučí, ale zase jsem zaslechl ptáčky, takže úplná krása. Kdybych se zeptal na jednu věc, protože vím, že ve vaší profesní historii je i, nebo možná stále ještě knihovnice, je to tak?
Je to tak? Je to tak? A vím, že vy, když knihu vemete do ruky, tak málo která vám přejde jenom tak, abyste se aspoň nepodívala dovnitř nebo si v ní nepočetla. Měla jste v ruce hodně knih o ničem? No, jak se to vezme? Jak se to vezme, no? Protože, abych vysvětlila, jak to myslím, no. Protože je toho třeba napsáno spoustu a člověk si řekne, tohle jako je až trošku jako zbytečné, nebo že se to vyprodukovalo, že z toho vnímá, že se to vlastně jako vyprodukovalo i v tom knihovním jako měřítku. Takže se to vyprodukovalo jenom proto, že se to jako muselo vlastně vyprodukovat. Já nevím, jestli jako to říkám uchopitelně a v rámci těch knih je to takhle jako uchopitelný, ale je to tak, stejně tak jako věci, které kolikrát mi přijde, že se opravdu jako vyrobí věci jenom proto, že se musí vyrobit, aby byly vyrobené, tak mi přijde, že to je s některými knihami úplně, úplně jako stejně. A je samozřejmě spoustu krásných, dobrých, krásně svázaných, voňavých knih, ale jsou i knihy, které za mě se vydaly jenom proto, že bylo třeba v uvozovkách je vydat. Výroba ale pro těžko výrobu. říct, jestli to jsou aby se splnila nějaká, aby se splnilo nějaký požadavek v nějakém grantu, že tam byla součást požadavku je publikace, nebo prostě, jo, že tam je x důvodů, kdy se kniha musela vydat jenom proto, aby byla vydaná, ale že je dost možný, že si ji nikdo nikdy nepřečte, nebo že ji někdo dostane jako prezent, ale tím je život té knihy vlastně jako u konce. Takže nevím, jestli to jsou ty knihy o ničem, možná to jsou knihy jenom jako pro nic. Já si myslím, že ty dvě věci jsou hodně blízko spojené. Jenom pro zajímavost, loňský, to znamená 2022 IPCC report, což je report Spojených národů o klimatické změně, měl 3765 stran. Ten letošní Spojené národy stále ještě v celé verzi neuvolnili. A už je to 4 měsíce, co ho představili. Takže ono je bohužel spoustu toho obsahu nebo té výroby pro výrobu bez ohledu na to, co to je, jestli je to velké nebo malé, tak je bohužel a vyráběno v tomhle stylu. Ivo, máme jednu poslední minutu. A já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za to, že jste se účastnila a odvážila k rozhovoru o ničem. A jenom doufám a věřím, že přijmete i příští pozvání, protože my jsme vlastně skončili na začátku. My jsme se ještě ani nezačali. Přesně tak. Takže já doufám, že se k tomu vrátíme a rád bych popřál vám i posluchačům, mějte krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách, v pevném zdraví a svobodě. Buďte všichni tak šťastní, jako je Iva. Děkuji, pane Rado, děkuji za pozvání a děkuji za milé, krásné setkání nad ničím. Přeju vám krásný Těším den. Se na další. Já také. Krásný Naschledanou. Den.